Zayn se z rozchodu s modelkou Gigi Hadid vyrovnává po svém. Nechal si udělat novou kérku. Na odiv světu to dal na svém Instagramu, kde se vystavil do půl těla. Fanouškům ale moc radosti neudělal. Jejich reakce jsou spíš negativní. Tak snad to brzo přebolí, jinak z něj bude chodící kérka. Ed Sheeran to schytal od fanoušků. Objevil se totiž v novém videu rapera Lil Dickyho a Chrise Browna. A v tom je ten problém. Spousta lidí totiž Chrisovi stále nemůže zapomenout to, jak před lety zmlátil svoji tehdejší přítelkyni Rihannu. Někteří dokonce kvůli tomu Eda přestali sledovat i na Instagramu. No tak to Edovi vůbec nezávidím. Vypadá to, že se schyluje ke hvězdné spolupráci. Kanye West právě něco natáčí společně s Drakem. A to v tom jsou navezený třeba ještě Travis Scott anebo Lil Uzi Vert. Dali si spěcha na horách ve Wyomingu. Prásknul to alespoň kuchař, který jim tam vyvářel. No tak to se máme na co těšit. Tak a má ho tam. Očko Instagram hlásí svých prvních 100 000. A to vůbec není marný výkon. Třeba tohle je úplně první příspěvek. A tohle ten ze všech nejvíc komentovaný. A nejúspěšnější bylo potom přání shopaholic Nicole k narozeninám. Tak co, kdy dáme 200 000? Do konce roku? A víte, co jsou to socky? Nový pořad na iDnes TV s Dominikem a jeho neotřelým pohledem do světa sociálních sítí. Prostě, co se děje na sockách, to uvidíte v sockách. Premiérově každý pátek, ale jinak si to můžeš dát pochopitelně vlastně kdykoliv. I s tou nahotinou ve studiu. Na závěr ještě jedna dobrá zpráva. Dalším velkým jménem na letošních Colors bude a do Ostravy v létě přijede, no vy už to vidíte a slyšíte, DJ Kygo. Takhle si užíval naposledy pohodičky v Chile těsně před svým vystoupením. Možná si podobně bude užívat i v létě u nás.